Chcete vědět, co se děje u vás doma nebo v kanceláři, když tam zrovna nejste? Edimax má ideální řešení. Díky bezdrátové HD kameře IC3142TV s nočním režimem vám nic neunikne. Vestavěný mikrofon umožňuje detekci zvuku a okamžité upozornění uživatele na rozpoznání hluku. Vysoce citlivý pasivní infračervený senzor detekuje lidi i zvířata bez nutnosti analýzy změn v obrazu. Kamera umožňuje také rozpoznání změn pohybu ve 3 uživatelsky definovaných oblastech. Všechny události mohou být reportovány bezprostředně jako upozornění v telefonu nebo zasílány na e-mail, případně zapsány na SD kartu. Kamera Edimax má jako jedna z mála na trhu vestavěný reproduktor a mikrofon. Díky tomu může přenášet zvuk v obou směrech. IC3142TV je vybavena širokouhlým objektivem, který v kombinaci s vysokým rozlišením dokáže snímat větší oblast. Pro případ výpadku síťového připojení je kamera vybavena slotem na microSD karty. Plná kontrola kdekoliv zrovna jste. To je kamera Edimax IC3142TV.